Vespořitelně máme dvě pozice z našeho pohledu. Ta jedna pozice je datový specialista a druhá je datový scientista. Ten datový scientista je více technická pozice, využije se tam více různých jazyků, například Python, ale scientista se neubejde ani bez SQL. Scientista připravuje většinou nějaké složitější datové modely a výpočty, jak pro nějaké jednorázové použití, tak i pro nějaké častější frekvencí výpočtu a podobně. Datový specialista naproti tomu pracuje více s biznisem, připravuje různé zadání, na základě již potom vyvíjí datové modely a připravuje automatizaci. Datový specialista nejčastěji pracuje se SQLkem a je potřeba, aby měl také nějaké soft skills, protože komunikuje s biznisem, upřesňuje zadání a hledá správné řešení pro dané zadání. moc velký rozdíl nevidím v určeným oborům. U nás větší specifikum je bezpečnost, kdy se setkáváme někdy s bezpečnostním problémem, vzhledem tomu, že bankovní data jsou velmi citlivá, proto někdy člověk musí překonávat různé úskalí bezpečnosti, aby získal ten cíl, ke kterému směřuje. Datový analytik musí umět pracovat i se soft skills, nesmí se bát mluvit s lidmi, musí umět získávat z lidí informace ohledně zadání, protože naše zadání často vypadá tak, že máme jednu větu, kterou musíme potom dále rozšířit a najít potom ty správné řešení, abychom pokryli zákaznické potřeby. Angličtinu v dnešní době úplně nekontrolujeme na pohovorech, ale předpokládáme její znalost. Je potřeba si číst anglické dokumentace a pokud potom člověk se dostane na nějaký skupinový projekt, tak potřebuje angličtinu jak slovem, tak i písmem. Na pohovorech. Toto moc nezjišťujeme. Pro nás je mnohem důležitější, aby člověk měl nějaký bankovní background, to je s nějakou znalost, aspoň teoretickou, jak fungují bankovní produkty. Jenom zmíním, že například mezi kolegyněmi máme chemičku či demografku a můj kolega vývojář na datovém skladu je zase například historik.